Ahoj, jsme před hotelem na Sezimáku a máme tady zkoušku s jedním zpěvákem. Schválně, jestli poznáte s kterým. Jo, má být přijít každou chvilkou, počkáme si na něj. Dobře, ahoj. Ahoj, Honzo. Tak přátelé, Honza Ptáčník. Tak, je zimního období, budeme radši do dvě. Budeme do dvě. Kde je tam ještě? Dáme si. Dáme si. Jsme se přesunuli s Honzíkem tady do tady toho prostoru, do toho vestibulu hotelu MAS. A proč vlastně jsme se sešli tady na tom hotelu? No tak tady jsem asi skoro poprvé zpíval a pili jsme tady, celý mládí jsme tady pili na hotelu a měli jsme tady zkušebny a tak no. Já teda, jestli můžu, já si tě pamatuju samozřejmě taky tady odsaď prvně, ale to jsme chodili oba dva nahoru na zábavky nebo na čeje, nebo jak to pojmenovat. A já vím teda, že ty jsi moc netancoval teda, ne, ale byl jsi v tom davu těch lidí, koukal jsi na ty muzikanty a to byly Orioni, to byly Akropolis a já nevím, kolik kapel se tady vystřídal, Tox, samozřejmě taneční orchestr. Kdo tu vlastně ještě hrál? No, ze začátku teda, když jsme byli mladí, tak spíš tyhle, ale pak byla třeba Soda, výborná kapela, že jo, taková asi z nich nejlepší potom. A všechno možný, jezdili jsem i z Plzně, z Prahy, Marquise Jonesem jezdili a všechny možný kapely. I tady byl Mickey Volek jednou, to byla fronta až Kastře. To jsem tady byl na Mickey Volkovi. To jste byl, no. No a to byla tady fronta až Kastře a pak tady byl za tři neděle a bylo tady 20 lidí, no, takže oni šli na jméno, ale jo. No dobře, tak ty jsi to okoukával vlastně, ty svý kamarády. A to jsi ještě vůbec nespíval? Ne. A nějaký kytara nebo to umíš? Nebo? Ne, to já jsem se nikdy na nic nenaučil, to já jsem byl línej. Jo. Ale právě já jsem dělal v Praze a potkal jsem takovýho kamaráda, který hrál na kytaru z Boulí, Ivan Raška, jestli to něco říká. A on říkal, hele, prosím tě, přestaň hulákat po těch hospodách a zkus to třeba s mikrofonem, jo. No, tak jsme potom, myslím, že tady byla ta zkušebna té boule nebo v Táboře, to už je jedno, tak se divím, že mě po první zkoušce nevyhodili, ale nechali si kolik mě. Kolik ti bylo? 26, no. Tyjo, takže zkoušeli jsme všechno před vojnou ještě, jo, tak, jsme jo, zkoušeli, takhle. Ale a s kým jsi to zkoušel? No tak já jsem hlavně hrál na kontrabas country, takže jsem zkoušel. No tak hudební nástroj, takže kontrabas. Jo, tak vlastně jo, no. Jo. Jak jsme byli ty trampíci, tak všichni nemohli hrát na kytaru, že jo, takže někdo hrál na kytaru, mandolínu a mi řekl, hej, ty jsi nejmenší, tak si tady ze staré školy půjčili kontrabas. Aha. Jsem se naučil na kontrabas a hrál jsem na kontrabas, no. A zpíval jsem nějaký ty vokály, protože tolik důvěry mi nedali, abych zpíval solově, tak jsem měl ten hlásek 15 letý, tak jsem. Takže v těch 15 už to zkoušel? No, to jsme měli moje kapelu, hráli jsme na těch potlachách a tohle. No a pak byly ty vojny, že jo, tyhle všechny věci, tak to. A tam už jsi byl s někým na vojně, jo? No na vojně jsme samozřejmě jaký zkoušeli, jo, všechno možné. Tam jsem zase čukal na bicí chviličku, ale aha, místo blán jsme měli ty ubrusy, jo, ty Vixlejvantový ubrusy, aha, místo blán, protože blány nám soudruzy nekupovali, že jo. No tak zkoušel se všechno možné, ale až potom teda v nějakých těch 26, jak
jsem říkal, tak se to nějak odstartovalo všechno. A to byla Boule? To byla Boule, no, Bovle. Bovle, dvojitý V, jo? No. A to byl Tomáš Mikeska taky? Tomáš Mikeska, v podstatě spolu válčíme do dneška, že jo. No a já si teda ještě taky pamatuju, ty jsi hodně jezdil tady s místní skupinou přes Jemáckou Akropolis. Jo. A to jsi byl takový jejich fanoušek, tak velký. No, tak velkej... to jsme huláklali v tom roburu vždycky po cestě na zpátek, no, tak jo, tam... To bylo taky pěkný období. A ty jsi byl nějakým jejich bedňákem? Nebo no, to nazvat? Něco takovýho, kamarád, bedňák, samozřejmě kamarád musí nosit bedny, že jo. No, a nějaký takový tvoje první veřejný vystoupení teda bylo s kým? No, to bylo asi teda s tou Boulí, no. Jo. A dokonce vím, kde, to byl hrozný průser. To byla nějaká přehlídka na Měksu. A byli jsme, teda já jsem, myslím, zrovna nebyl, ale byli jsme nějaký opilí všichni, tak jsme to tam trošku zkazili. Uh-huh. Byli tam Orioni, mravenci tenkrát a nějak to bylo rozladěný. A, ale což to je jedno, ale pak za týden byla akce před Silvestrem v Dolních Hořicích, kam se to zase jako hodně povedlo, no, tak potom už se hrálo, že jo, už pravidelně, tak už to bylo potom. No a... A z té Boule teda, proč jsi odešel, nebo proč? Ne, my jsme se potom tak jako trošku rozpadli, tak ta Boule zůstala, my jsme, protože s kytaristou jedním ze Soběslavy, s Mirkem Zvonařem, jsme potom založili kapelu Brixen, kde jsme měli toho Láďu Boráčku, co jsme taky spolu do dneška, v podstatě všechno s těma klukama, jsme 40 let, že jo, už. No, tak jsme založili takový Brixen a tam. No a to v podstatě pokračovalo, že jo, trošku se hrál něco jiného, a jsme Ozio a Metaliku a takovýhle písničky a... Honzo, ještě taková jedna otázka. Jestli náhodou nemáš, já myslím, že máš, nějakou svoji vlastní písničku? Úplně vlastní asi ne, to jsme třeba s tou kapelou Brixen jsme... Tak všechno tak společně skládali. Ale napsal jsem všechny texty, co jsme nahráli, teda vlastně takovou jakoby kazetu tenkrát ještě, tak to byla taková situace, že nebyly internety, ty texty anglický těch kapel se špatně scháněly a tak jsme začali dělat ty vlastní a pak jsem napsal ty texty. No. A ty jsou český? Ty jsou český. No a takže nahrávka? Není? Nahrávka, netuším, kdo by to mohl mít. A potom vlastně zároveň s tím přišel Jirka Fischeru jednou takhle na takový čajík přišel a měl dvě piva v ruce a říkal, co ten kluk chce. My pro nás byli bozy, že jo? A on říkal, že zakládá bluesovou kapelu, jestli bych do ní našel, jak jsem byl poctěnej hodně, no a tak vznikl Jordan Blues Band, že jo? A tak zase nový směr bluesovej, takže vlastně ty rockový kapely takové... To se jmenovalo jako... Tábor Blues Band? Jordan. Takže to byly dvě větve, jo, které furt pokračují, že ten takový ten rock, že furt nějaký kapely vznikají, zanikají. A ten blues to byl pak zase ten Santana, Černý mosty, že jo. A takže pořád máme takový dva směry. No. Dobře, a ty máš teda nějaký takový, jak bych řekl, správně dar od Boha, ten tvůj hlas je docela zajímavý a myslím si, že už seš tady v okolí poměrně hodně známý jako zpěvák teda. A s kým všim teda vlastně hraješ? Jako, jestli to no může... takže ty Černý mosty, to je spíš o kamarádství, tak to... To je jedna akce u stánku jednou za rok, kdy se takhle rádi vidíme, uděláme si předtím zkoušku za ten rok. Přidá se třeba jedna písnička a tím to v podstatě končí a uvidíme se zase za rok. Je teda Corazon, to je
v podstatě pokračování toho Santana revivalu, tak tam všichni jsou hrozně vytíženě, tam, že jo, Ondra Křížů a Pedrám a všichni hrajou všude, takže no taky se nám nedaří moc se sejít. Jak to právě stíháte, no? No, tak to je všechno na domluvě, no. Pak, že jo, revival Deep Purple, tam to je kolikrát teda spíš moje vina, že se nehraje, ale ono se vždycky něco stane. Takže to je Purple Eye? Purple Eye, ono se vždycky něco stane, že my máme nějakou přestávku, buď nám odejde bubeník, nebo za něco jsme starý, jsme nemocný, takže někdo pomarodí a tak máme hodně přestávek, i když to existuje v podstatě, já nevím, asi 8 let, nebo možná ještě víc. Ale to je zase, jak máme rádi prostě ty párty, tak je to taky a dáme si tam tu zemský rům a je to paráda. No a co ještě? Ještě jsou tam. No a potom vlastně to je takový současně nejvýznamnější, to je právě Big Papa a Cavern Trio Plus. No. Mm-hmm. To vzniklo v podstatě tak, že tam odcházel kachunista Pepa Makočů a tak se zeptali, jestli bych se na to naučil, no tak jsem to zkoušel, v podstatě jsem se na to ani moc nenaučil, protože on, ten Pepa si to rozmyslel. A mě už si nechali, no. Nechali si mě a už je to taky mnoho let a tam se v podstatě hrajou písničky, které se nám líbí a v podstatě jezdíme každý týden, je to prostě paráda, no. Okay. Jak říká Richard, takhle se už nikdy mít nebudeme. To je vlastně výhoda, že jsme tě mohli nějakým způsobem zastihnout, že máš volno, že nejseš nikde na nějaké akce, tak za to jsme rádi. A ty jsi pořídil teda ten kachon, na ten nehraješ, ale máš tam nějaký... Mám bubínky, no. Bubínky, jak se to jmenuje, ty bubínky? Jak Kongitas. To je něco mezi bongama a kongama. Jo. A co to obnáší na ně hrát? To asi není úplně jednoduchý. Já tohle jsem nikdy moc jako neřešil, já do toho plácám. Prostě jak tě to napadne? Jak mi ty ruce narostly. A... Jo. Občas samozřejmě koukám na ty mistry, jak to dělá. Je to v podstatě těžký nástroj, ale já to opravdu moc jako neřeším. Tak já bych se teda s dovolením se tě zeptal, s těma muzikantama tady táborskýma různýma, jo? A jsou nějaké nahrávky. Jestli bys nám řekl, co jste kdy a s kým nahráli? No tak my jsme s Černýma mostama natočili 3 CD. První 2 s Láďou Kaplanu, což je vynikající kytarista, zpěvák z Budějic. My Drive Yellow, to bylo takový období, kdy jsme opravdu jezdili Praha, Brno, Bratislava, Vídeň, to bylo. Už byli jsme nominovaní na nějaký objev, to už ve vašem pořadu už řekli ty určitě, tak abych to nezdržoval, aby to nebylo jak Avatar dlouhý tady, jo. Takže ještě prýma mostama 30, no, potom jsme s takovou jednou kapelou na Havana Street, to zase byli kluci, to byl ten Láďa Voráčku, basák a Mirek Zvonařů, kytarista ze Soběslavy, Filip Ambroš, už dneska známý bubeník.
tak to jsme natočili taky jedno CDčko a tak různě, já už si na všechno ani nepamatuju, ale jo. No. A ty tam teda figuruješ jako zpěvák? Jo. Máte nějaký plán teď s někým, něco? Máme plán jezdit na ty akce a mít radost té muziky. A... Tak to je úplně jasný. Já myslím něco nahrát. Ne, to asi... zatím nehrozí, jo? Zatím asi nehrozí. Dětské šaty jsou ti přítěží. Čas je náš. Jaký je tvůj vzor? Jako... Pěvecký? Mm-hmm. No, David Coverdale. Jo? Samozřejmě Gillen, Ronnie James Dio, jo, je jich spousta těchto skvělých zpěváků. No. S kým jsi se potkal třeba z tady z těch? Já vím, že když tady byli Uriah Heep, takže někde je fotka? No, já jsem si byl v Palcátu pro vstupenky. A on šel do výtahu s hamburgerem, tak jsem se takhle rozklepal, tak jsem tam na něm běžel, jestli teda bychom si mohli. On tam opravdu, ta hvězda světového formátu, tam stále čekal, až já ten telefon tam namačkám a až si uděláme spolu to selfiečko. No, to je paráda. To je úžasné. Jelikož jsi naším takovým vzácným hostem, my jsme si pro tebe připravili, máš od nás takový dárek. No to je krásný. Minu ti ho doufám, že ti bude. Krásný. A já bych tě chtěl poprosit, až budete hrát někde nějaký koncertík, nějakou zábavku,
jestli bys si vzal na sebe nadlík. Já si ho vemu rád. Uděláš tam trošku takovou malou reklamičku. Ale musíte to dojezd natočit, teda, tu akcičku. A vy jak jezdíte s Richardem, teda, tak samozřejmě Richard má tak velký kontakty, takže seš občas na pódiu opravdu zájem s lidma, že jo? Jo, hosti jsou kolikrát slavní, no. Takže dobrý. Kde jsi třeba hrál nejdál? Nejdál? Nejdál vlastně, to byl ještě od nám blues band, tak jsme byli ve Francii nejdál. To byla strašná situace, já to teda nechci prodlužovat, jenom řeknu, že celý víkend pršelo a já jsem jel z dovolený z Chorvatska místo v sobotu ve středu vlakem. Měli jsme sraz v Salzburku na mostě, nebyly žádný non-stopy, tenkrát nebyly telefony, stál jsem, chodil jsem tam 2 hodiny po mostě v průdrži mračen. Než ty chlapci přijeli, tak jsme pak dojeli do té Francie a protože pršelo v celé Evropě, tak to zrušili, mělo to být na stadionu, tak to zrušili. Ale my jsme měli ještě jednu takovou kapelku Bourbon Street, kde teda to byla akustická, jenom 2 kytary, Petr Pistulka na saxofon, Jirka Fischer a Míra Váňu, což je v podstatě kytarista neuvěřitelný. A s nima jsme si v té Francii zahráli, protože jsme mohli v té kavárně, ale ten stadion prostě to se zrušilo a tak no. Tak to byl teda zajímavý víkend. No, asi to bylo nejdál, co teda... No a když se třeba zeptám, kolik nejvíc lidí na vás bylo? Dá se to zjistit nějak? To já to nevím. No tak občas ty festivaly, ale... Vím třeba z poslední doby, že jsme jezdili právě s Richardem do Pavlova na závody dračích lodí, kde teda opravdu byly tisíce jako lidí. No. Jo, to ještě jsem si vzpomněl. A když jsem tě někde potkal, říkám, ale byste mohli zahrát tady tu písničku. No to ne, to nedáme, to jo. To je těžký, to na to nemáme. Cajky na to nemáme. No a ono uplynulo pár let a ono je to tady. A co to je? A je to tady. No vy jste se strašně zlepšili, takže taková pochvala. Tou těžkou písničkou, jak jsi říkal, to bylo něco od Jiria Heep. Já přesně nevím co, ale... No, udělali jsme právě s Tomášem s kapelou Mary Long. Jsme si tak z radosti nacvičili právě nějaký Uriah Heep, nějaký Whitesnake, Deep Purple a já jsem občas teda s nima pohostoval jednou na Silvestra a to bylo taky moc pěkný, protože ty Uriahi, to je úžasná kapela a tam právě s nima jde, že vlastně Dan a Hermánek a že jsme udělali 5 hlasy a že ty Uriah Heep jsou o těch myslíš Hermánka, Jirku zvukaře? Jirka, no on zpívá od Jo, on je zpívající zvukař, Jirka. No jo. Ty jsi byl takovým trošku spolumajitelem, nebo hodně si navštěvoval, tvoje manželka to provozovala, Blues Bar. No, to... A řekni nám o tom Blues Baru něco. No, Blues Bar byl úžasný, no, tam se v podstatě začalo pít večer a pilo se tam třeba 20 hodin. Nebyly tam okna, nikdo nevěděl, kolik je hodin a bylo to menší, takže v tom omezeném počtu se tam i tam je hrálo ten Bourbon Street Uncle's Band s Jirkou Matyášů, tak tam jsme zažili teda neuvěřitelné věci. No, dokonce je písnička na druhé desce Černých mostů, se jmenuje Blues Bar. Tak to je o tom? To je o tom. Aha. Yeah.
Já teda, když jsi se zmínil teďkon o Jirkovi Matyášovi a o Uncle's Band, ty jsi s nima taky hostoval, tuším, že to bylo v klubu Orion a tam je nějaká nahrávka teda. A ty Blue Valentine. A ty jsi s nima spolupracoval jak? Jako jenom? Ne, jenom, to bylo jenom v rámci toho jednoho vystoupení. Mm-hmm. Jsme nacvičili asi 3 písničky a v podstatě jsme se s tím Jirkou střídali. On byl takový pavouk, tak on moc ty dvojhlasy nechtěl. On říkal, ale buď zpívat já nebo on. Tak jsme se tak vždycky prostě. No a teď jak si řekl tady to já nebo on, tak máte ten, Tom Waits, tak máte ten podobnej hlas. A to mají lidi rádi právě, no. Takže hele, prosím tě ještě jednou, teda abychom nezapomněli na ty tvoje kapely, kterých jsi začínal. Můžeme si to trošku zrekapitulovat? No tak honem rychle teda. Boule, Brixen, Bourbon Street, Carlos Revival, Corazon, Big Papa, Cover Trio Plus. Něco jsem neřekl? Havana Street. Havana Street, jasně. To asi je všechno. No tak fajn. Černý mosty. No jasně. Černý. Dobře. Přátelé, děkuju Honzovi za jeho čas. A určitě se na něj přijedeme podívat. A vy na něj choďte také, protože my ho máme rádi. A my máme rádi ty lidi. A jsme rádi, že ta kultura tady nějaká je a přejeme, ať to jede dál. Děkuju ti. Taky. A s váma někdy příště. Ahoj, ahoj.